Už jsem ho kontrolovala, teplotu nemám. Mario? Na co jsi myslela? Jak jsi ho mohla spustit z očí? Jenom jsem šla nakrmit Mihrimach. Hned bych se vrátila. Svěřila jsem ho přece Gilšach. Svěřila si kůzle vlkovi. Málem se tam utopil. Proč myslet na nejhorší? Máhidevran ho zachránila. Teď ho běž uložit. Mašalach, princi se daří dobře. Slyšela jsem, že si Máhidevran poděkovala. To mě těší. Dříve by si jí asi vyškrábala oči, že je to tak? Chci splnit, co jsem ti slíbila. Stále se něčemu učím. Radila jsi mi to, ne? Takže už. Žádné hádky ani žádný rámus? Ano. Svůj slib dodržím. Budu sultánka, ať se děje, co se děje. Dobrá tedy. Něco ti musím říct. Povídej. Sádika. A co s ní je? Je taky mrtvá? Proč by měla? Nenašel se ten, kdo zabil Ajši. Vrah je stále mezi námi. Nebojíš se? Jde o něco jiného. Sádika byla u sultána. Opravdu dá je? Sádika byla v sultánově komnatě? Byla, sultánko. Připravili ji a poslali ji k jeho výsosti. Jenomže zrovna v tom okamžiku se přihodila ta věc s princem a... Dobře, už je mi to jasné, chápu. Měli bychom ji připravit ještě jednou? Zatím ještě ne. Počkáme s tím na vhodnější chvíli. Jak si přejete, sultánko? Pojď, Máhidevran. Kdy se to stalo? Hlavně hned nepanikař. Když jste šli z Válide sultán do paláce na Koňském náměstí. A kdo si to přál? Jeho výsost? Ne. Přikázala to Válide sultán. Aha. Teď už rozumím. Válide mě vzala sebou do paláce, abych nepřekážela. Jen klid. K ničemu nedošlo. Když se stala princovi ta nehoda, poslali Sádiku pryč. Takže hra nevyšla a nic se nestalo? Ještě se neraduj. Je to za dveřmi. Válide sultán udělá všechno, co si umane. Proč jsou pořád proti mně? Proč mi to dělají? Přece mlčím, přísahám věrnost, ale oni nepřestanou. Jerem sultán, hlídej svoji zdvořilost. Nenarušuj mír. Máhidevran, díváš se na mě takhle nahněvaně, protože jsem tě nevzala na prohlídku paláce? Ne, Válide, to vůbec ne. Trápí mě jiná věc. Takže ses dozvěděla o Sádice. Netušíš, čím jsem si musela projít já. Snažím se, jak umím, o to, aby v tomhle obrovském harému panoval pořádek. Umíš se dělit o jeho výsost, i když to pro tebe vůbec není lehké. Zvládne to i Hirem. Nemůže jinak.
Všechny jsme zde k tomu byli vyškoleny, ne? Co já prožila s neboštíkem sultánem? Panovníci nemohou mít jen jedinou ženu. Je to tak zažito. Nikdo to nezmění. Ibrahime Pašo? Dnes jsem viděla váš palác. Je krásný. Přeji vám, abyste tam byli šťastní. Díky. A já budu, doufám, šťastná tady. Dík tobě. Sádiko. Takže ty teď bydlíš tady? Dali mě sem. Tam bydlí oblíbenkyně. A tou já nejsem. Mm-hmm. Třeba se jí jednou staneš. Jak jsi přišla do paláce? S kým pak? Přivedl mě Ibrahim Paša. Teď je to jasné. Sadiko, co je s tebou? Do práce rychle. Honem! Sultánko, přejete si něco? Symbil Aga. Chudáček z harému. Ty mi nikdy nemůžeš dát to, co chci. Ty na to nemáš. Sultánko? Gilfem Hatun, jak se dnes máte? Vítej, Hirem. Pojď, sedni si sem. Co pak je? Do svatby je daleko, ale už teď je smutná, že se budeme muset rozdělit. Ty s ní nebudeš v paláci? Ne, nepůjde to. Ale samozřejmě, že nebude sama. Řekneme Daya Hatun, ať najde nějakou šikovnou družku s dobrým vzděláním. Já jsem dávno mír našla. Čím víc po mně půjdou, tím víc se stáhnu. To děláš dobře. Ale Sádika víckrát do komnaty jeho výsosti nevstoupí. Nikdy. A jak ty bys jí to mohla zakázat? Nevstoupí tam. Musím se jí zbavit. Nechtěj, abych litovala, že jsem ti to řekla. Neboj se. Já najdu jinou cestu. Už vím, kdo by mohl být družkou. Kdo? Ve službách Válide Sultán je dívka, s níž je Válide moc spokojená. Kdo to je? A je to Sádika.
Ta, co zachránila naše prince před požárem. Ano. Válide ji má ráda. Do harému ji přivedl Ibrahim Paša. Vážně? Prý ano. Nejsem si jistá, jestli to Válide sultan dovolí. Ale proč by ne? Nejsi její nejdražší dcera? Ano, to je pravda. Ada je si ji také moc chválila. Ještě uvidíme. Sultánko, bolesti žaludku neustupují, že? To nic. Beru léky od vrchní lékařky. Asi jsem prochladla. Ale ta nevolnost... Právě ta nevolnost je mi podezřelá, sultánko. Nejste těhotná? Cože? Možná jste těhotná. Co tě to napadlo? Jen mě zlobí žaludek. Nepovídejte, já to poznám. Zavolám porodní bábu, ať vás prohlédne. Není třeba. Přines mi trochu švestkového šerbetu. Hatidže sultan souhlasila? Asi jsem ji nahlodala. Uvidíme, co bude. Pokud ano, musí souhlasit i Válide. Ta ženská opustí palác. Když ne takto, tak jinak. Hirem, jsou tu stovky konkubín. Až zmizí, přijde další. To, aby byl Sulejman z další, nedovolím. Kdy přijde ta vichřice uvnitř tebe? Ne dřív, než zemřu. Nech mě, uvidí nás. Tak ať vidí. Co pak nejsi má snoubenka? Už je pozdě. Pojďme, táta se bude zlobit. Co pak se nedělní bohoslužba neobejde bez tebe? Kdyby dcera kněze nebyla v kostele, co by asi řekli lidi? Dobře, tak pojď. Ale něco ti ukážu, bude se ti to líbit. Leo, teď ne, prosím. Máma mě potrestá. Třeba zítra. Alex? Že mě miluješ. Moc tě miluji. Moc, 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 moc. Leo? Pane Nasuhu, vítej. Míchám barvu. Zasnil ses tu, jako bys na všechno ostatní zapomněl. Ne, tebe něco trápí. Či ses do někoho zbláznil? Zbláznil? No, pobláznil. Něko zamiloval. Aha, jistě. Teď jsem tě, myslím, odhalil. Ty už si to zažil? No, my malíři nejsme z ledu, máme srdce. Já bych poznal zamilovaného i poslepu. A ztratil jsi ji. Hledám ji, ale není. Zmizela. Řekl jsem to dobře? Ano, dobře. Takže zmizela? Teď tomu rozumím. Ta otrokyně, co jí hledáš, je ona. Tak, a je Ibrahim Paša spokojen? Dobrá. Rozumím. Snažíš se změnit téma. Inu budiš. Je spokojen. Dnes za ním půjdu. Chceš mu něco vzkázat? Ne. Tak ne. Pěkná. Tu mám rád. Ano. Sádiko, jdi za Mustafou a dávej na něj pozor.
Tak poslouchám tě, Háty, že chceš mi něco říct? Válide, chtěla bych si z děvčat v harému vybrat služebnou do paláce. Dobrý nápad. Bude nutné si ji napřed vychovat. Tahle už je vychovaná, pokud mi je darujete. Vezmi si, kterou chceš, Hátidže. Chci Sádiku, válide. Ale nyní snad ne. Ty myslíš? Dobře, tak uvidíme. Máhidevran Sultan tu dlouho nebyla. Nemá náladu? Proč by ji neměla? Hirem se přece vrátila. To ji rozladilo. Prý onemocněla. Pusu si otvírat umíte. Máhidevran Sultan není nemocná. Možná je těhotná. Proto raději odpočívá. Je tohle možné? Slyšeli jste, prý těhotná. Narodí se další princ. Tohle Hirem asi neskousne. Sultánko, Mustafa si hraje, nebojte se. Sádiko? Pojď sem. Pojď blíž. Hezky se staráš o Mustafu. Vem si to. Je to tvoje. Děkuji. Mám prince opravdu ráda. Můžeš odejít. Kde je Gilšach? Měla mi přinést šerbet, najdi. Nemáš-li čas, přijdu později. Jen zůstaň. Mehrimach usnul. Půjčíš mi. Je přímo nádherná. Tak něžná a sladká. Ať je křehká a vznešená jako ty. Hovořila jsem s Válide. Sádika půjde se mnou. Opravdu? To mě těší. Dobře. Sádiko, stůj. Jaký to sluší, no pohleďme. Něco ti povím, ale klid. S Halvetem už nepočítej. A proč? Protože Válide Sultan tě posílá do paláce Hatidže Sultan. Víš, budeš její služebnicí. Jsi smutná? To je ale dobrá zpráva. Hatidže Sultan tě uznala za vhodnou. Ale to nepůjde. Chci být oblíbenkyně. Chci zůstat v paláci se sultánem. Raději se neutápíj ve snech. Je to příkaz Válide. Všechno má rub a líc. Vyrovnej se se svým osudem. No tak. Do práce. Rychle, rychle.
Gilnihal, před chvílí tu byla Hatidži. Sádika s ní odejde do paláce. Dobře. Dobře? Ty se asi neslyšela. Vždyť jsem se jí tím zbavila. Odchází. Jeden. Něco ti povím, ale nezlob se. O co jde? Máhidevran sultán. Povídají, že je těhotná. A víš to jistě. Gilšach se tím chlubila. Říkala to dívkám. Problémy neberou konce. Sotva jeden zmizí, objeví se další.